Lokomotiva řady 749 mezi železničními fanoušky, lépe známá jako zamračená případně bardotka. Právě ta bude obsluhovat zcela nové výletní retrovlaky, které od března můžou o víkendu vozit na celodenní výlety třeba i k Beláky. My budeme nasazovat retrovozidla, která byla pečlivě opravena a zrekonstruována. To retro bude spočívat v tom, že jde o typ vozidel, která postupně mizí z provozu. Vozidla jsou uvedena do vnějšího designu 70. let 20. století. Budou nasazovány legendární lokomotivy zamráči, Občas může být v soupravách řazen také barový bůst. Kokořínský rychlík je ideální překvapivě pro jednodenní výlety na Kokořínsko. Ráno vyjede z pražského hlavního nádraží přes Čakovice a Neratovice do Mělníka a Mšena. Večer se vrátí zase zpět. Jezdit bude v sobotu a neděli, od velikonoc do konce října. Druhý vlak se jmenuje Podtrosecký rychlík, to je spojení této hlavního města s oblastí Českého ráje. Vlak se proline Českým rájem po tratí, kde je velice slabá nebo žádná víkendová doprava a projede centrální částí Českého ráje. Oba vlaky nebudou bohužel ve Kbelích stavět, protože Kbelská zastávka není vhodná pro zastavování rychlíků. Nastoupit se ale dá v Čakovicích. Jedinečnou možnost nastoupit ve Kbelích budete mít v pátek 30. března první den provozu kokořínského rychlíku. A slavnostní zahájení 33. bude takzvaným protokolárním retrovlakem a tento spoj mimořádně zastaví ve v 8.57 pro nástup cestujících, takže 33. vlak zastavuje ve mimořádně, ostatní dny pak již ne podobných spojů provozuje KŽC doprava více. Jedním z nich je například i posázavský motoráček nebo pražský motoráček, který jezdí po takzvaném pražském semeringu, který skýtá krásný pohled na hlavní město.